prosím, jakou smutnou hudbu do pozadí. Dámy a pánové, 30 epizod, 30 dlouhých epizod jsem se snažil o srdce Jen. A pokaždý se mi vysmála do ksichtu. Nikdy to prostě s ní nevyšlo, i když jsem se snažil sebe víc. Jen, myslel jsem si, že jsi láska mýho života, ale jsi prostě jenom díra na peníze. Musel jsem to říct, promiň. Chtěl jsem tuhle věc. Tím myslím srdce, ne nic jinýho. A ty jsi mi jenom prostě plivla do ksichtu. No, každopádně, jsem vylečený ze zlomeného srdíčka a vítám vás u pravděpodobně poslední epizody z této série, ano, dámy a pánové. Dobře, nebude úplně poslední, jo, snažím se sehnat Baxe, abychom s ním mohli natočit doopravdy tu poslední epizodu, ukázat mu prostě, co všechno jsme tady vybudovali a províst ho jedním Blood Moonem a nějakým něčím jako fakt epickým. Každopádně, samozřejmě si uvědomuji, že jsme tady ještě nezískali jednu věc. Wow, 16 Steel Club Partu, proč to mám, no, nevadí. Každopádně jedna věc. Kterou jsme tady stále nezískali a to je auto shotguna, ok? Bohužel už se nespecializujeme na shotguny, takže je to asi ve finále úplně jedno, vyzkoušeli jsme si ji s nižší kvalitou, je to prostě jenom silnější brokovnice. Ale dneska tady máme na plánu něco trochu jiného, ok? Dneska musíme sehnat co nejvíc exploziv, protože bych doopravdy velice rád, ale počkej, tady jsou rocket fragy, ale to bychom museli mít raketomet a ten nemáme. Hele, kontaktní granát. Dneska se pokusíme nahnat co nejvíc zombíků do díry a následně všechny odpálit. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Je dost možný, že ne. Jsem připravený na to, že to dost možná bude velký fail. Za chvilku začíná Blood Moon. Já se jenom chci tady pro jistotu kouknout, jestli tady cokoliv nemá, ale tohle si přečtu. Děkuji, tři knížky. Wow! Něco nového jsme dokončili. Já jsem věděl, že to eventuálně musí stát. Počkej, co jsme dokončili? 7 ze 7. Magnum Air Enforcer? Jo. Tak, to mi opět hof. Každopádně jo, chci tady tu sérii tak nějak dokončit, abychom mohli konečně začít tu modovanou, na kterou se velice těším, myslím si, že taky, už mám všechny mody stažený, už mám připravenou druhou verzi této hry, takže jo, myslím si, že tak den, dva potom, co tady to dotočíme, tak začneme s modovanou sérií. Bude to nářez, říkám na rovinu, bude to nářez. Každopádně, nevím, jestli je možný vydržet doopravdy celou noc v gyrokopteru. Bohužel si nemyslím, že jdou dát ty mody na benzín třeba z tohohle, jo, to je tool, do gyrokopteru. Myslím, že vůbec nevím, k čemu tady jsou ty modifiery, ale myslím si, že to nejde. Každopádně, jo, pokusím se nějakým způsobem to v tom přežít, ale mám strach například o ty lítací potvory. Takže jsem si říkal, že bychom to mohli ještě vyřešit. Máme ještě docela dost času. Nám stačí vzít si jednu turetku a napojit ji na naší baseku, na naší Blood Moon baseku, což by mělo vyřešit ten problém s těma lítajícíma parchantama. Tak, hele, já si tě s dovolením. Počkej, co? Musí repair? O můj bože, na to potřebuji Forged Iron. Já jsem vzal doslova všechno, kromě Forged Ironu. Jsem si myslel, že když to člověk najedno. Tak jo, tuhle tu baseku dneska nemám teda v plánu použít, ale pro jistotu si ji na to připravíme. Já se tady nahoře ještě vykupu díru, abych to případně mohl používat. Já vím, že to kompletně popírá ten plán, který jsme tomu zamýšleli, ale to je teď jediný způsob, jakým to můžeme udělat, ok? Ok, nice. Takhle, to by mělo fungovat. Ne, proč to? Oh my god! Tak jo, turetku dáme třeba sem, dejme tomu. Tak, dostane tady 4000 nábojů, lokneme to, napojíme. A naopak. Super, takže turetka se tapnutá hned, jakmile zapneme tenhle ten generátor. Tak, to bychom měli vyřešený. Já teda doufám, že mi tam bude stačit. 87 W, dobrý, stačí to. Tady si myslím, že máme zbytek teda případně připravený. Co se týče exploziv, tak jsem si vzal, máme 3 dynamity, máme 12 pipe bomb a 6 granátů. Nevím, jestli nám to bude stačit. Pro jistotu si jdu ještě vyrobit nějaký pipe bomby, protože ty vím, že na to zaručeně fungujou. Jo, jsem fakt zvědavý, jak to na to celý bude vypadat, jako je to fakt stupidní nápad. No a jo, čistě protože mi tam zbyly ještě nějaký přebytečný vaty v generátoru, tak jsem si říkal, že tam dáme ještě druhou turetku, protože mám takovou obavu, že supy by tam mohly být možná větší problém, než jsem ochotnej si přiznat, ok? Z toho důvodu, počkej, tohle mě šokuje. Nebo ten generátor tady je vyplý, já jsem ho asi vypnul, ale hej, opatrnosti není nikdy dost. Tak dáme druhou někam sem. Budeme doufat, že nás bude poslouchat. Říkal jsem si, že nějak to ošéfený mít musí.
A nevím, trošku se bojím, do jaký míry můj plán bude fungovat. No, máme ani na 2 hodiny. Já jsem zapnul ten generátor, okej, okay, to bych teďka už měl udělat, si myslím. Tak, turn on, je nadrženej. Jo, turn on může znamenat i něco jiného, že? Skvělej vtip, Pedry, skvělej. Přijde, ty se netočíte, proč na vás? Oni byli rozbitý, potvůrky, no nevadí, opravíme, všechno opravíme, není problém. Tak jdeme nahoru a jo, já za prvý si chci opravit helikoptéru, protože nádrž má plnou. Já si nemyslím, že celou noc v ní vydržím, uvidíme, ale rozhodně si chci zkusit, jo dobrý, tam přistát půjde, ono to je docela velký. Rozhodně budeme muset lítat bez používání sprintu, což je se shiftem, a snažil bych se držet co nejvíc u země, protože mám takový podezření, že když budeme lítat hodně vysoko, tak ty vulture se budou spawnovat pořád, takže já budu muset dělat prostě doopravdy něco takového, co dělám teďko. A jsem trochu zvědavej, jak moc třeba budou problém policajti. Ale co bude dobrý je, že vlastně když budeme doopravdy zoufalí, že už by nám třeba docházel benzín, tak si myslím, že můžeme kdykoliv udělat tady rychleji takhle boom, pit stop a zase letět. Jsem na tohle ten plán zvědavej, myslím si, že je docela hloupej, ale... Někdo mi to napsal do komentářů, tak to bych, jako, co bych to byl za člověka, kdybych to nevyzkoušel, okej. Okay. 21.30, já si ještě dám body do healing faktoru, protože mám takový podezření, že se nám to tady bude hodit, okej. Okay? Mám pocit, že prostě občasně se healovat, jako ještě by byl super určitě iron, jak se to jmenovalo, pain tolerance, sorry, ne iron gut, ale pain tolerance by byla taky super, ale na to už nám nezbyly skill pointy. Jsem fakt nervózní, já strašně bojím toho, jak to dopadne, ale fakt se těším, až se, jako doufám, že si nějaký granáty zaházíme. Zároveň se bojím, že když zemřem, tak to všechny zombíky smaže a bude mít po srandě, ale vzhledem tomu, že je to poslední epizoda, tak já vám je tam klidně pak naspawnuju, jo, takže to bude dobrý. Je 21.53, musíme se připravit na vzlet, dámy a pánové. 55, oh, můj bože, já jsem tak nervózní, okej. Okay. Já pro jistotu začnu lítat už teď, ať jsme na správném místě, až to začne. Tak jo, dámy a pánové, 21.59. Blood Moon začal, tak jo, pojďme zjišťovat, co se stane. Okej, už to začíná. Oh my god, okej, tohle nezačíná vůbec dobře. Na tom, já nemůžu lítat. Já nemůžu lítat, dámy a pánové, já nemůžu vzletět. Okej, tohle je fail, tohle je ale jako ultra fail. Kam prosím, nahoru. Vyloď nahoru! Nope, to není možný. Bohužel, tohle to asi nepůjde, dámy a pánové. Zastřel to! Hej, už tam jsou jenom dvě, už tam jsou jenom dvě. Ale nejsou tam jenom dvě, jich tady mnohem víc. Mnohem, mnohem víc, další srandu. Kámo, tak to je ale jako ultra fail. Wow, ok, mají tohle evidentně fakt dobře pošéfený, dámy a pánové. Au, ok, já se pokusím dostat do Blood Moon basky, ale... trochu obavy, že to se asi nepodaří. Kamo, pojď prosím. First aid kit. Pojď, druhý. Ty vole. Mně se to povedlo, holy shit, já jsem naživu. Au, hele, zkusili jsme to. Sranda byla, ok, ale zároveň rychle skončila. Holy shit, kámo, tohle bylo naprosto crazy. Vůbec jsem se stalo s mojí helikoptérou, tam někde crashla. Ok, god damn, mají to... Mají to pošéfený, jako není na to co víc říct. Potřebujeme splint, nebo... Se jdu podívat nahoru, jak to tam vypadá. No vypadá to, že moc veselé, úplně ne, no. Ale přežili jsme, jako i přesto, že to byl kompletní fail, tak jsme přežili. Trochu mě mrzí, že nemám hromadu zombíků v díře, jako je to takový prostě bolestivý, ale aspoň si můžeme užít první Blood Moon s palicí, což je příjemný. Takže, jo, já se jdu hold zamlátit
Oni mám pocit, že teda ty turety se o ně starají docela dobře. Já bych je možná rád vypnul. Takže jako, ne, víte co, postarejte se mi o ty lítací svině. Bajdovi, prostě tady žádný zombíci neobjevujou. Mám pocit, že jsme to nějak rozbili, tenhle ten Blood Moon. Fakt jako jich tady vůbec nebývá hodně. Přesně nic žádný. Hello. Moin. Hello. Moin. To je super. No, ale promiň holka. Děláš to až moc, děláš svoji práci až moc dobře, OK. Musím tě odpojit. Já si chci taky jako užít trochu srandy. OK. Ježišmarja, ona přiběhla bez hlavy, viděli jste to? Zoom, prosím. Wow. No, nechápu, jak se to stalo, ale nemám u sebe antibiotika, což je poněkud frustrující, že nemůžu jakoby dělat vůbec nic, asi tady nemám. Jsem takovej docela, ale víte co, ale máme pivko, můžeme si dát pivko, to je myslím si řešení jako na většinu problémů, nejenom mě, ale tak nějak celkově lidstva. Já slyším tady nahoře nějaký neplechy. Wow! Dobrý den, tak jo, se zavřem. Pochodem, vůbec nevím, jak je to s tou infekcí, v jaký moment mě ta infekce jak kdyby zabije. A nevím, asi jako doufám, že mě to zabije až v moment, kdy tam bude 100%, což snad do rána zvládneme vyřešit. Každopádně jo, pokyn infikovaný ptáci, tyjo, mě docela to ono, docela dostal dobře. Dávejte si bacha na infikovaný ptáky, dámy a pánové, OK, není s nima vůbec prdel. Jo, máme tady nějakou poruchu. Ne, všechno je to dobrý. Našli jsme Deagla. Asi rád zastřílem s něčím jiným, takhle na Blood Moonek, to je jako... Tady zrovna je to jak na střelnici, což je fakt příjemný. Je. Rychlej reload a jedem. Ty krav, on se ke mně normálně proklipoval. Ba seriózně, prostě prošel těma dveřma, ne? Jak kdyby se nechumelilo. OK, konečně ráno. Šmariápano. To bylo fakt jako, já nevím, na můj vkus zbytečně intenzivní, ale jsem fakt rád, že to mám za sebou. Že jsme hotoví, ještě tady teda slyším nějaký návštěvy. Tak, turn off. Čekaj, jdeme jim udělat přivítání samozřejmě. Tak, bum. Co děláš, kámo? Takhle to nefunguje. Takhle to funguje. Dobrý, Ryka, jdeme si vyrobit dlahu, nebo můžeme dokonce, tu sádru si vloženě udělat nemůžeme, ale aspoň splint, protože naše bejska není zrovna dělaná úplně na takový klidný chození rovně, jo, tady skáčem fakt hodně, já dokonce tady jednu mám, noise, tak pak do toho pošleme jedny fresh antibiotika, tak infekce pod 25% vyléčená, super, jsme jako nový člověk, no a jak jsem říkal, jo, já bych to neukončil, dámy a pánové, samozřejmě bez toho, že bych vás připravil o tu zábavu z toho, jak to bude vypadat, cibo, to bylo fakt těsný, jak to bude vypadat, když bude mít hromadu zombíků v díře, takže já jdu zjistit, jakým způsobem se spavnou zombíci a zkusím je šoupnout sem, ať si to aspoň nějak vykompenzujeme, jo, to je takový moje malý cheatování tady, doufám, že to nějak půjde. Tak jo, když zmáčknu F6 v cheat modu, tak by to mělo začít spavnovat zombíky, který si naklikám, takže pojďme to vyzkoušet na zombie bikerovi, kde ho to spavne. Já tě vidím. Super, takže tohle je přesně to, co hledáme. Takže teď jich tam jenom dolů, musím dostat dostatečný počet. Můžeme začít bombs away, no. Jakoby, tohle bude špinavý, dámy a pánové. Oh my god. No, dámy a pánové, takhle nějak bych si představoval zhruba limit toho, předtím, než by mi crashnul počítač. Oni se tam jakoby docela mlátí mezi sebou. Každopádně, myslím, že je na čase. Počkej, sakra, jsem jim tam omylem hodil granát, kterým jsem nevoden dal pojistku. Tak chytejte, boys! Chytejte! Ty kokos! Tady máte, ula! Počkej, jim tam ještě hodím takhle jeden dáreček. Další. Tady máte pár dárečků, chlapci.
No jo, to je krásný prostě. Ježíš, bude taková díra na šikanu zombíků. OK, počkej, musíme jich jít naspamnovat víc, tohle může být ještě, tohle má potenciál, OK. Dobře, teď už mi to doopravdy počítač nezvládá. Dobře, kámo, dobře. Fajn, házím vám tady jeden dárek, druhý dárek, třetí dárek a Ne, ono to nejde zrušit, ne, to si děláš srandu. Můžu to sebrat teďko? Kam jsem to hodil? OK, tak já doufám, že to ten granát odpálí, no. Tak, chytejte, chlapci. Ha? Ha? Ó, můj bože! Další! Víc explozí, víc! Můj bože, to je fakt špinavý tohle. OK, už mi zbývají jenom tři dynamity. Ale... myslím si, že i s tím by mohla být docela sranda. O, plus 53 tisíc expu, jen tak jako, jen tak by the way, jo. Další dynamit. Tak pojďme to hodit tamhle do té díry, oni do ní všichni běžej. Ty kráso. Tak jo no, fajn. Myslím, že teď už na tom, že jsem toto získal expy, absolutně nezáleží, jo, vzhledem tomu, jak jsem říkal, jak je to tak nějak konec této série. A takyhle experimenty jsou prostě jenom sranda. Každopádně ještě dáme jeden Blood Moon's Bugs, já udělám mu tour našeho bytu, protože to už je taková tradice, co se týče 7 Days sérií, jeho jejich konců. Jo, dáme, pánové, to si myslím, že by mohlo... A prosím tě, ty jsi slyšela ze bordy, ale tak se musela přijít podívat, veď zvědavko. To bude všechno pro tady to video, jo, budu se na vás těšit u modovaný série, dáme, pánové, mějte se krásně, zatím, čauj! Hej, stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy, o můj bože, to jsou borci. Respekt.